jenom musíme vzít tu klec a Dio, ty se vyznáš do mě? Tak to zvládneš. Tak, ale kam to mohla Hanka schovat? Oh, já mám takové zpoždění, musím se pospíšit do školy. Oh, co se to tady stalo? Byl tady nějaký zloděj? Vloupal se někdo k nám do vily? Mami, mami, ty tomu nebudeš věřit, ale někdo byl u nás ve vile. Cože, co tím myslíš, někdo se k nám vloupal? Pojď se mnou, všechno ti to ukážu, všechno je u mě zničený. Tak, tu klícku už tady mám, ale nic vevnitř není. Jak tam ty zvířata dostanu? Oh, jak to tady vypadá? Jak to se to mohlo stát? Tady je to úplná hrůza. Mami, ten zloděj ukradl piju. No a takhle brzy ráno. Hned zavolám policii. Ale to je divný zloděj. Nechal ten laptop i telefon a vzal jenom zajíce. Pio, co tady děláš? Já jsem zrovna chtěla zavolat policii. Hanko, Pia je tady dole. Cože? Pia je dole? Tak ten zloděj ukradl jenom akvárko? No, tak počkej, já ji dám tady do košíku, než postaráme se o nové. Mami, já už musím jít do školy. Ten košík je ale moc malý pro Piu. Neboj se, Hanko, já se o všechno postarám. Teď si ale říkám, jak se sem ten zloděj vůbec dostal. Není rozbité okno a nic. Já vůbec nevím, mami. Tak ahoj. No, tak ty. Myši se nalákám na ten sýr. Myši mají rádi sýr. Aha, tak to byla všechno Emma. Ahoj, Hanko, já jsem se tobě jenom něco půjčila. Chtěla jsem nalákat ty myši, co jsi minule přinesla z tvýho holčičího klubu domů. Cože, já jsem žádný myši nepřinesla. O čem to vůbec mluvíš? Emo, já ti vůbec nemám čas se tady tím zabývat. Tak to bylo všechno jen tak? Oh, mami, Emo je ten zloděj, tak ahoj. Emo, ty máš teda nápady. Něco takového přece nemůžeš udělat. Proč jsi to vůbec provedla? No, ty víš, jak se hrozně přejou nějaký domácí zvířátka, tak jsem na to chtěla na ten sýr chytit nějaký myši. No, tady nejsou ale žádný myši. A ten sýr teď můžu akorát vyhodit. Teď už tě odvedu ale do školky. Mám toho dneska tolik na práci, ani nevím, jestli tě stihnu vyzvednout. To nevadí, já klidně dojdu domů sama. No, ty jsi hrozně velká, určitě zvládneš přijít domů sama, ale teď už do školky. Dobré odpoledne. Oh, no, my máme dneska trošku zpoždění. A já musím jít do práce. Dobrý ráno. Doufám, že jsem nic nepropásla. Neboj, Emi, děti na tebe čekali. Tak nashledanou a hezký den. Emo, co se děje? Proč jsi přišla tak pozdě? No, já jsem myslela, že jsi nemocná, nebo tak. To by byla škoda. Ne, já nejsem nemocná. Já skoro nikdy nejsem nemocná. A až budeš nemocná, tak musíš ale zůstat doma, než tvůj doktor řekne, že jsi v pořádku. Jo, prosím tě. Epčík! O ne, ona na mě pšíkla, teď budu taky nemocen. Ale prosím tě, Emo, teď víš, že když se pšíká nebo kašle, dává se ruka před pusu. Jo, promiň. Musím se hned úplně celý omýt. A teď máme celý bazének jenom pro sebe. No, tak já bych mohla hned zase spát. O, to já taky. Možná bychom si mohli na chvilku schrupnout. Oni ostatní jsou v bezvědomí a ne, co se jim stalo. Cože? Co se jim stalo? Že jsou bezvědomí? Ale prosím tě, oni jenom spí? Proto taky tak chrápou. Já jsem se tady ale pěkně vyděsila. Oh, no tak já jsem nevěděla, radši být v bezpečí. Halo, tady je paní učitelka. A paní Dvořáková, vy nevyzvednete Emu? No a co tady uděláme? Já jsem tady, abych vyzvedla malíka. Dobrý den. On ještě spí, ale nemohla byste
jste udělat paní Dvořákové malou službičku? Co by to mělo být? Počkejte, ona je tady na telefonu. Promluvte si s ní. Haló? Ahoj, Kláro. Ne, to není žádný problém. Emma může jít klidně s námi. A můžou si hrát, pak ji u nás vyvedneš. Vstávejte. O, ještě 5 minut. Už je tady mamka. No, Emo, ty dneska můžeš jít s malíkem domů. To bude určitě pěkné odpoledne. Emi, tvoje maminka tě vyzvedne u nás. Jo, to je skvělý, Emo, slyšela jsi to? To bude nejlepší odpoledne na světě. Tak, a tady jsme. Já jsem tady už jednou byla v tomhle domě. Je mi to nějaké povědeme? Ne, ty jsi u mě ještě nikdy nebyla. To se ti muselo zdát, nebo tak? Ne, doopravdy. Já jsem tady bydla s Hankou a s Julianem. Přísahám. Emi, to se ti muselo zdát. My tady bydlíme už hrozně dlouho. No tak dobře teda. Pospěš si. My ztrácíme hrozně hodně času tady tím couráním. Tak, děti, já mám ještě něco na dělání v kuchyni. Oh, co je tohle? On nechce sníst. Ale prosím tě, nechce tě sníst. To je naši sousedů. On si sem chodí někde hrát. No, tak teda dobře, můžu mu říct možná ahoj. On je hrozně milej a rád se s náma hraje. Prostě přišel jenom pozdravit. Oh, tohle je vaše pohovka? Oh, to je úplně obrovská. No, to je naše pohovka, náš kouč. A tady můžeme sedět všichni pohromadě. To je skvělý. No, ale tady nespíš, ne? Ne, to je jasný, že nespím tady. Já mám svůj vlastní pokoj, to je jasný, ne? A tady je to úplně skvělý. Ty máš tolika hraček a tvůj pokoj je o hodně větší než můj. No, mám tu nějaký dobrý věci na hraní. Se podívej a vyber si, s čím si budem hrát. Je, ty medvíci jsou roztomilí. No, můžem si s ním hrát, jestli chceš. Nebo s autodráhou. Nebo prostě s autama. A ty máš i skateboard. A to jsi mi nikdy nevyprávěl. Ale můžu na něm jezdit jenom venku. Tady se to nesmí. No, u nás je to taky tak, ale Julian to vždycky porušuje. A Emo, můžeme si teda něco zahrát, ne? No, fotbal, to je nuda. A co moji nejoblíbenější hru? No, tak to tedy trvalo pěkně dlouho v práci, ale teď už můžu Emo vyzvednout. A Kláro, pojď dovnitř. Já jsem tě ještě neočekávala, ty dva si ještě pořád hrají. No, tak já jsem si pokusila trochu pospíšit. Dala bys si něco na pití? No, proč ne? Třeba kafe? Tak, můžeš jít se mnou do kuchyně, anebo se tu porozlídni. A kdo jsi ty? Ty jsi ale roztomilý. A já myslím, že je to opravdu skvělý, že jste dneska u nás na návštěvě. No... A to je tedy divné, že jsem tu vlastně ještě nikdy nebyla, viď? No tak, přece jenom lepší pozdě než nikdy, co říkáš? Tak já zavolám Malíka a Emu. A to je úplně skvělý, to bych mohla hrát celý den, to bych taky chtěla mít doma. A Malíku, Emi mamka je dole. A vůbec... Vyhrajete zase na počítači? Mami, teď ne, a teď je to hrozně napínavý. Haló, vy jste mě neslyšeli? Emi, mamka je tady. Mami, ty stojíš před obrazovkou, jak máme hrát, když tam takhle stojíš? Ale teď mi to opravdu stačí. Oba dva, mašte ale pěkně dolů. No, tak to musíme teda vypnout, no. Ale my jsme si to zrovna tak užívali. Tak, už to ukončete a pojďte. My tam na vás čekáme.
A když ty děti si hrajou, tak na všechno zapomenou. Víš co, Emo? Příště můžeš zase přijít a můžeme hrát celý den, co říkáš. Jo, to by bylo skvělý, tady u tebe se mi hrozně líbilo. Já přijdu určitě znova a můžeme si hrát na počítač anebo něčím jiným, třeba s tím skatem. No, to by bylo skvělý.